Děkuji, že jste na mě počkala. Dobře, tak si dáme noční terapii speciálně pro vás. Potřebuju se s někým promluvit. Jde o moji ženu. Táňu. Zemřela na otravu. Nedávno. Dokonce jsem zjistil, našel důkaz, že jí před smrtí někdo vyhrožoval. Aha, ale s tím byste teda měl zajít určitě na policii. Víte, měla spoustu svých tajemství, osobních i pracovních. Nikomu se nesvěřovala, ale byl tady jeden člověk, kterému důvěřovala. Alespoň podle toho, jak často si spolu volali. Váš bratr. Cože? Albert? On jediný ví celou pravdu o jejím životě. Nikdo si u ní nebyl ničím jistý. S Albertem je to podobný. Ale jemu věřila. A možná taky ví, co vedlo k její vraždě. Co to je? Co jsem našel v jejich věcech. No snad si nemyslíte, že tohle psal Albert. Mně je jedno, kdo to psal. Mě zajímá, proč. Protože tohle dokazuje, že někoho měla. A jestli ona objednala ten jed, tak se chtěla někoho zbavit. Někoho, kdo se jí nehodil. Někoho, jako jsem třeba já. Ahoj, Stelo. Ahoj. Omlouvám se, že jdu pozdě. Dřív jsem to nestihl. Profesora Hrubana už znáš? Můj bratr Albert. Dobrý večer. Dobrý večer. Viděli jsme se na pohřbu. Tomáš má na tebe pár otázek ohledně své zesnulé ženy. Nic, co by policii zajímalo. Jenom, jestli se mě Táňa plánovala zbavit. Táňa se mi s ničím nesvěřovala. To vám musí stačit. Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.